Každý strom má své kořeny, nezapomeň na ty své. Ne každý, kdo se usmívá, je přítel. Slova jsou jako šípy, jednou vystřelená už se nevrátí. Země ti dává vše, co potřebuješ, ale jen tolik, kolik si vezmeš s pokorou. Chceš-li poznat svou sílu, postav se sám sobě. Největší moudrost je umět poznat, kdy je čas odejít. Vítr nepotřebuje svolení k tomu, aby vál. Můžeš být silný jako medvěd, ale bez moudrosti sovy jsi stále jen šelma. Každý z nás je jen poutníkem na této zemi. Važ si své cesty. Odpusť, ale nezapomeň. Odpustit znamená nechat jít bolest, ale učit se z rány. Největší dary nejsou vidět, jsou to čas, laskavost a láska. Moudrost není v tom, co víš, ale v tom, jak s tím naložíš. Nejsilnější pouto není z kovu, ale z důvěry. Každé ráno se probuď s myšlenkou, že jsi vděčný za další den. Nikdy se neotáčej zády k řece, ohni nebo hloupému člověku. Život není o tom, kolik let máš, ale kolik života bylo v těch letech. Největší ticho je to, které přináší odpovědi. Vztahy jsou jako oheň. Pokud se o ně nestaráš, vyhasnou. Strach je jen stín, který tě sleduje, dokud se mu nepostavíš. Kdo se pořád dívá do minulosti, nevidí cestu před sebou. Neexistují žádné chyby, pouze lekce. Než někoho odsoudíš, podívej se na sebe jeho očima. Statečný muž nehledá nepřátele, hledá rovnováhu. Člověk, který žije v souladu s přírodou, nikdy nebude chudý. Největší dar není zlato, ale čas, který věnuješ druhým. Život je cesta, ne cíl. Uvědom si, že každá rostlina, každé zvíře a každý kámen má svůj příběh. Poslouchej vodu, vypráví příběhy dávných časů. Největší břemeno není těžká práce, ale nenávist v srdci. Moudrý člověk se nebojí změny. Ví, že všechno v životě je pohyb. Nejsilnější člověk je ten, kdo dokáže odpustit. Příroda tě nikdy nezradí, naslouchej jí. Velký duch ti dal 2 uši a jen 1 pusu. Poslouchej 2krát víc, než mluvíš. Tvá duše je silnější než tvé tělo. Oheň v srdci je silnější než bouře venku. Nejlepší boj je ten, který nemusíš vést. Nečekej na zázraky, buď tím, kdo je tvoří. Nepleť si pýchu s hrdostí. Pýcha tě oslepí.
Hrdost tě povede. Nemůžeš zastavit vítr, ale můžeš změnit směr svých kroků. Nejsilnější strom není ten, který stojí nejvýše, ale ten, který má nejhlubší kořeny. Když nevíš, kudy dál, podívej se na hvězdy. Nechoď před staršími, uč se od nich. Kdo se stará o zemi, stará se o svůj lid. Zkoušky v životě nejsou tu, aby tě zlomily, ale aby ti ukázali, kdo jsi. Hněv je jako oheň. Pokud ho neuhlídáš, spálí i tebe. Nečekej respekt, vydobij si ho svými činy. Nejsilnější člověk je ten, který se nebojí ukázat svou slabost. Největší ztráta není smrt, ale promarněný život. Když se hádáš s hlupákem, nikdo nepozná rozdíl. Síla nepochází ze svalů, ale z nezdolného ducha. Opravdový vůdce nepotřebuje křičet, aby byl slyšet. Čím víc nasloucháš větru, tím lépe porozumíš světu. Přijmi změnu tak, jako list přijímá podzim. Bojovník ví, že každá bitva začíná v hlavě. Nečekej, až budeš připraven. Nikdy nebudeš. Největší dar, který můžeš dát svému dítěti, je naučit ho vážit si přírody. Neboj se jít pomalu. Boj se zastavit úplně. Láska není v tom, co říkáš, ale v tom, co děláš. Největší odvaha je žít v souladu se svými hodnotami. Neboj se neznámého. V něm se skrývají tvé největší lekce. Který z dnešních citátů se vás nejvíce dotkl? Podělte se o svůj názor do komentářů.